probíhá. Kvaky daky, zdravím, tak jak jsou pocity z Tropika 6, super, ne? Nazdar kvaky, jo. Tropico je super. Běží to dobře. Když já jak streamuju a zároveň nahrávám, tak to je dost omezený, že jsem musel lehce snížit. Ahoj. Nazdar, Steraku a všichni, vás všech 302, shit. Díky za follow. Nejlepší Šunka. Já mám dva followery, kteří jsou, se jmenují Šunka. Co to je s těma Šunkama? Musíme dokončit Rescue Raid a Jäger 8 Skyfeller, díky za follow. Steraku, moc díky za raid. Vítejte. Hrajeme. Philipstra, vítej, díky za follow. Rescue Raid. Have a Pirate Cove. OK. Proč ne? Dokončili jsme pro korunu, jsme tady odeslali. To víš, jo. Prodluž mi to na 18 měsíců. Luky.cz, díky za follow. Svatopulku, díky za follow. Vítejte. Jak se vede? Co pak jste hráli? Hráli jste Tropico, předpokládám, ne? Nebo něco podobného? Máme 300. Doktor Ondra, Ondřej. Vítej, díky za follow. My máme problém, že nemáme nikoho, kdo by nebyl nezaměstnaný. Taranejs, vítej, díky za follow. A Lord Fanger. Vítejte. Surviving Mars. Oh, Surviving Mars. To jsem nehrál od vydání. Změnilo se něco. Je něco novýho. Víš, že vyšlo DLCčko. Tremaster. Vítej. Mise od Penultima, což je důležitá mise, hlavní mise pro tenhle ten, pro tuhle misi. OK, ze které hry je ten follow alert sound, zní to velmi povědomně. Tak schválně, kdo dostane zlatýho bludišťáka za to, že uhodne, a mý diváci se nepočítají. Vy nemůžete soutěžit. Kdo uhodne, z jaké hry je ten follow sound alert? Dostane malé bezvýznamné plus a zlatého bludišťáka. A hlavní quest. Coconut Harvester máme. Jeden goldmine musíme dát na jiný protokol pracovní, to je v pohodě. Musíme mít export trade route na zlatý ty. Vyšlo DLC. Několik DLC už dokonce. OK. Far Cry? Není to Far Cry? Nějaké další typy? Je to Turmoil? Není to Turmoil. V-Metallic. Díky za follow. Veru, díky za follow. Red Dead, není to Red Dead. Je to hra, ve které se staráte o svou kolonii. Tak. Bludišťáci. A exportovat goldnut. OK. Cože, co tam bylo? Musíme to povýšit na Secret Protocol. A co dělá Secret Protocol? Secret Protocol nám dělá... Twinkai, vítej! Díky za follow. Víme, tady ty nic neslyšíš? Bez tak Guitar Hero? No jasně, Sterak na to přišel už. Sterakovi to docvaklo. Rimworld. Michal na to přišel. Michal získal zlatého blížáka. Gratuluji. Secret Protocol přidává an additional instock for coconut. Coconuts, co? Mine gold will be hidden in coconut. Vytížené zlato bude schováno do kokosových ořeků předtím, než ho vezmou tady tyhle ty chudáci z těch skladů. Takže budeme pašovat zlato. Cool. Ale prve tam budeme muset asi dodat kokos. Nope. Yes, nechci. Už mám jeden dungeon, nepotřebuju víc kobek. Tak, nemusíme změnit něco v Harvestru, nebo to je automaticky? To by mě zajímalo. Ne, tady žádný režim není. To můžeme jenom upgradenout a když to upgradeneme tu budovu, tak job quality se zvedne.
a zvedne to efektivitu, to chci. Na tohle to úplně zapomínám zvedat nebo upgradeovat ty budovy. Některý jsou totiž až ve studené válce nebo ve světových nebo v moderních dobách, ale... čtyři další pracovní pozice. Ono to jde ještě takhle upgradeovat. No nekecej. Druhá směna. It's nice to have choices, isn't it? Choices like... Okay. Ale já nemám lidi na to, já mám jenom 5 nezaměstnaných lidiček a máme 2 ještě otevřený pracovní místa pro nevzdělaný. Jednu v těžíme dřevo a jednu plantáž na cukr. Takže to bude chtít lidi. To bude chtít lidi. Okay. A ty kokosy tam jedou automaticky? Ty jsi neměl šanci, Rimworld neznáš. A to je... Myslím, že Rimworld patří k jedním z nejvíce a nejlépe hodnoceným hrám na Steamu. Pokud se nepletu, tak je to jedna z těch her, která je úplně jako top. Tam počítaná. Jo, jako Goldnut, proto se to jmenovalo Goldnut. Já jsem si říkal, co to budeme jako těžit, jaký Goldnut, co to je. A to je gold a kokonat, a je to Goldnut. Takže vlastně proudí do dolů, protože tenhle důl pracuje na normální režim, těžejí zlato a vende zlato. Zlato vezmou týpci tady ze skladiště, dají ho do tohle přístavu a odvezou ho do tohohle přístavu, kde ho pak prodáváme. Jo, tady je, není žádný zrovna normální zlato, ale tady je ten Goldnut. Takže teď přijde parník, ten by to měl koupit. A jakmile to koupí... Kolik ho potřebujeme? 150, takže to by mělo být hnedka teďka. Máme ho tam. Špehuje mý pracovníky v doku a myslí si, že jsou líní. Tak. A potřebujeme Active Export Trade Road for Gold Nut. Takže aktivní export. Tady máme obchod. A kde pak bude, kde pak asi bude Gold Nut? Luxury Goods? Ne, to bude Process Resources. Yep, Gold Nut, export. Můžeme se řadit, export, import, export Gold Nut, 5000, dáme nejméně aspoň. Tak, yes, potvrdíme. Výborně. Penultimo is happy. Gold smuggling plans I have ever participated in. Napravit Rimworld je best, přesně tak. Jsem hrál asi 3/4 roku jsem hrál Rimworld sérii, měli jsme kolonii, bylo tam asi 20 lidí, všechno to bylo pojmenované podle Kedar91, vítej, díky za follow. Všechno to bylo pojmenované podle diváků. A jo, pár jich nepřežilo. Ne mou vinou, samozřejmě. Všichni byli úplně v pořádku. A my jsme splnili úkol pro penultýma, takže pašujeme zlato v kokosových, v kokosovém ořechu, to je... Revolutionary demand, podmínka revolucionářů, chtějí, abychom postavili noviny. A... Accept. A tenhle po nás chce divadlo. Okay. Cool. Tak, prvé uděláme noviny. Pravým tlačítkem si můžeme otevřít úplně... To je super, tím pravým tlačítkem, že se to otevírá. Entertainment, anebo Media Education. Media Education. Ta. Kde pak si postavíme noviny? To ne, tam je farma s dobytkem, to není úplně ideální asi. Nevím, tady nemáme... Tady vedle, hele, tady je taverna, tak to bude úplně přesně. A potřebujeme divadlo. Luxury zde. Máme takhle vedle hnedka? Jasně, za všechno mohli banditi. Ano, samozřejmě banditi a banditi a... Ty jsi zaseknutý ve Workers and Resources, ale jistě se k němu vrátím, až bude nálada. Rimworld je jedna z těch her, která má nekonečnou znovuhratelnost. To je na tom úplně úžasný. A no, Workers and Resources jsem zkoušel a to úplně... Já na to nemám čas, to je taková tak složitá, nebo tak jako komplikovaná hra, že jsem se do toho úplně nebyl schopen ponořit. Ale i jako obrovský potenciál to má. Klobouk dolů před tím, co to dělá. Máme divadlo? 8, já nechci imigranty od koruny.
Ano, musíme naštívit divadlo. Díky. You have El Presidente visit the theater? Jak se to dělá? Máme El Presidente. Select El Presidente. Visit building. Oh. Já ho můžu poslat vyloženě ručně takhle. Jo, mimochodem, to jsme my, El Presidente. Taková havajská košile. Akorát, když jsem si zakládal postavu, tak jsem měl takový mega afro a... nějak mi zmizelo. To Factorio se mi líbí, že to dělají Češi. Jo, hele, jako český a slovenský hry to poslední dobou dost úspěšně dávají. A když si všimnete, tak jako všechny jsou podobný, nebo v tomhle stylu, Factorio a Workers and Resources, ještě něco teďka bylo. Někdo se snažil zavraždit Penultima. What? Praise the staging, wake from your slumber somewhat irritated, help Penultimo. Mu pomůžeme. Penultimo is a national hero. Ano. We respect those who get shot for the cause. Us hope to get shot ourselves one day. Penultimo je národní hrdina. Respektujeme všechny, kteří se nechají za věc postřelit nebo i zastřelit. Někteří z nás dokonce doufají, že budou zastřeleni jednoho dne sami. Musíme postavit 3 strážní věže a dostaneme 10 revolucionářů. OK. Guard Tower 1. Tady k divadlu evidentně se tam dějou nějaký divné věci. Takže 1. K přístavu tam už to nesmí chybět. A u našeho sídla samozřejmě nesmí chybět. Tak. To jsou 3. Další máme newspaper. Have newspaper the independent work mode. OK. Noviny, work mode, těch je tady spousta. Takže otevřená mysl, nebo open mind, independent, co to dělá? Občané žijící v blízkosti, moc jich tady není, v tom dosahu, postavím nějaký baráky, tam budeme se postavit, mají 25% šanci, že se jim změní jejich politický pohled k revolucionářský frakci pokaždé, když odpočívají. No, neovlivňuje to ty zarytý příslušníky ty dané frakce. Okay. Díky, 10 revolučních migrantů a my tady musíme postavit určitě baráky, protože budeme mít spousta lidiček, který nemají kde bydlet. Schválně. Homeless families, 18 půr. Mm-hmm. AX. Tak. To by mohlo stačit. Je to žrout času, ale ta komplexnost mě na tom baví, což platí i o Tropiku, hraju 4. Já jsem právě Tropiku nikdy nehrál, což mě strašně štve, že jsem se k tomu nikdy pořádně nedostal. A teďka si to tak nějak vynahrazuju. Co pak je to tohle? So, tropical happiness, main quest, oh governor, have an average food, happiness 42 až 55, 35 z 35, takže faith máme, víru máme pokrytou, liberty happiness, food, it will help the people get fed with happiness, jídlo, a cože máme, but any decisions before the crowns, which content. Which method will you use to shower happiness? Jakou metodu použijeme pro spokojenost našich lidí? No, tohle máme splněný, tak asi tohle, že jo? To bychom ještě museli plnit teďka. It is time. We no longer whisper, but revolution! La revolution. Si, señora. To be free. Tak. Something does not feel quite right, governor. I have a powerful desire to call you Presidente. Presidente. Oh, tady
vlastně tady to začne všechno. Už nejsme jenom guvernérem, nebo nebudeme pouze guvernérem, ale už budeme prezidentem, el presidente. Musíme mít průměrný počet revolucionářů, nebo jakoby jejich souhlas musí být aspoň na 60, máme 66. A procento populace revolucionářů musí být 60, máme 68, to je krásný. Fulfill demands from the revolutionaries, increase the revolutionary standing, blablabla. Bla, bla, bla. To si asi číst nemusíme a uvidíme, co se stane. My governor, the people are filled with bile. Their hate of the crown is making them sick. Or perhaps it is the rum. Můj guvernére, co je bile? Co je bile? Bile. Žluč? Ah, okay. Jsou plný žluči. A jejich nenávist ke koruně je nebo z nenávistí ke koruně se jim dělá špatně. A možná je to tím rumem. Musíme postavit pevnost a pak se nám zvedne postavení s revolucionáři. Accept. Donkishin. Pevnost bude tady, že? Fort. Ano, ale nemáme plány na stavení té budovy, takže si musíme prvé koupit za 2000. Jas. A teď můžeme postavit za 4000. Jas. A já. Kam to ale... Vedle novin, to se bude hodit. Tady takhle bránou. Tak. Jo, a mašinky, to je přesně ta další hra. Kuba Tequila, víte, díky za follow. Mašinky, to je další ta hra, o který jsem... na kterou jsem přemýšlel, že je zase od české hry. Všechno podobný, všechno takový tycoony, manažerský hry, všechno... Stejný žánr. Zajímavé. Můžeme postavit rychle, máme peněz jako šlupek. People are very happy, yes. Počkejte, já jsem neudělal... Můžeme vyhlásit nezávislost už. Chceme už vyhlásit nezávislost? Utratíme 15 000. Declare independence and pay crown. Jo. Za 15 000, anebo můžeme vyhlásit nezávislost a připravit se na válku. Zaplatíme. Reward win game. Můžeme vyhrát. Jo, Open Tycoon, přesně. Railroad jsem nikdy nehrál teda, ale Open TTD, ten Deluxe, no, ten je super, no, to jsem hrál hodně. Mašinky jsou dost podobný, no. Vůbec jako mašinky, že jo, Workers and Resources, to je, tam je přímá konkurence docela. Proclaim independence, it's time we no longer whisper. Už nešeptáme, ale raději křičíme revoluce ze střech budov. Nyní, nebo dnes požadujeme slušně být svobodní. OK. Rescue rate, já jsem nedělal... Excellent. I knew you had a good head on your shoulders and would want to keep it there. What? My heart swells with joy as I greet my fearless leader for the first time. Governor, you did it. Alas, let us savor the sweet taste of freedom. Zvládli jsme to, vyhlásili jsme nezávislost a dokončili jsme quest a vyhráli jsme hru. Yes. Pam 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 pam. The story is told. That is how we met, Presidente. The most. That's how I met your mother. I still have the assassin's bullets, you know. I keep them close to my heart. Teatro de Tropico. Who would imagine that such a story would be only a minor chapter in somebody's life? But you, most celebrated Presidente. Your life has seen adventure enough for 100 normal people. 1000! Tak jo. Viva la revolution! Now old Penultimo is tired. Old Penultimo will sleep and dream of your past glories. My Presidente. My precious! A úplně jsme to nezastavili. Victory is ours. Hey, victory is yours. Výborně. Achievement na Steamu a můžeme to dál hrát, což je fajn, můžete dál pokračovat, ale ono to asi postrádá víceméně jako smysl to dál nějak jako v tom
pokračovat. Tropico, tyhle si pohlednice jsou úplně super. Mě moc líbí. No, a to byla první mise. To byla první mise v Tropiku. Nám to odemklo více. Já myslím, že to bude postupně. A razítko, super. Jsme to hráli na normál. Je tady easy, je tady hard. Takže pro tryhardy je tady hard a pro začátečníky easy, pro tak casual, jako jsem já, normal. Tady už pak postupujete do dalších, tady jsou další éry, tady je světové války, tady jsou, začínáte ve světových válkách, postoupíte do studené války, tady je studená válka, moderní doba a tady jedete z koloniální éry do světových válek. Je fajn, že to nejde úplně jako postupně, jo? Že nehrajeme jako koloniál a tak dále, ale že prostě jedeme. Tady třeba zase koloniál, zase ty války, tady je dokonce moderní doba, tam už hrajete jako s hackerama, s takovýma věcma, což je strašně, strašně zajímavý. A je tady sandbox teda, sandbox je sandbox prostě, no, uděláte si hru, jakou chcete podle svých představ, nastavení je tady opravdu bohatý, můžete si dát to vítězství, všechno, takže hrát jak chcete. To je na tom úplně to nejlepší. Tady náhodně klasicky jako mapu vygenerovat. Můžete i sdílet ty krásy, můžete sdílet ten kód toho nastavení, to je super. Docela to pěkně promysleli. Můžeme se mrknout na začátek další mise třeba tady tohle z toho. Speak Easy, to je docela hezký už ostrov. Ono v Tropiku 6 vlastně můžete hrát na více ostrovech najednou, což je jedna z takových těch předností nových, který tady jsou, nebo z novinek. Mission Focus, cíl mise nebo zaměření mise, jsou kriminálníci a švýcarské bankovní, nebo peníze na švýcarském bankovním kontu. A můžeme si dát aspoň začátek minimálně chvilku. Většinou končíme teda jako kolem 9, ale dneska ten host nám překazil trošku plány, což vůbec nevadí. Děkuji. A dáme ještě chvilku Tropika. Jo, zítra každopádně pokračujeme v Tropiku, protože je to dobrý, ale recenze jsou na to jako fajn, jsem koukal. 4,5 z 5, 9 z 10, dost to teda vychvalujou, všude možně, napříč. A zatím super, je tam nějak extra nic nevadí. Sefitan, vítej, díky za follow, vítej. Dufus 66, vítej, díky za follow. El sabor de Tropico. But bad luck knows no etiquette, and we soon discovered that he was number one on the Allies wanted list. So began our crash course in crime and punishment. Takže budeme mít rychlo kurz zločin a trest. Time is precious, Presidente. Especially your time, as you are the busy leader of a nation and not just a child playing in a sandbox. Moc povedený stream. Díky, Davide. Díky. Vítej. Jsi se tam zasekl za začátku streamu na záznamu včerejšího streamu. Jsem koukal. Tak, tohle další. Tropico má trošku problém. No. Je tam toho hodně, jako... Všechny tyhle věci... Jonathan44, vítej, díky za follow. A všechny tyhle věci... Tohle to je ústava, Tropika. A vy si vybíráte volební právo, ozbrojené síly, ekologie, oddělení moci, osobní práva, zdravotnictví a všechno. Tady máte různý... řekněme, vyhlášky nebo úpravy té ústavy, jak to můžete zařídit a teďka vlastně můžeme změnit. Takže volební právo, tady všichni občané můžou volit, všichni dospělí občané jsou, nebo mají umožněno volit, nebo můžeme dát jenom, že bohatí občané, protože ty občané jsou rozděleny na jednotlivé sociální vrstvy, od těch absolutně bez peněz, po ty chudý, zabezpečený, ty bohatý a úplně nechutně bohatý. Dneska ti blbne trochu Twitch, a on občas blbne, no. To je taková klasika Twitche, občas toho zlobí.
Takže když budete chtít trošku ovlivnit tu svoji společnost, můžete to tady pozměnit. Já to nechám asi, ať můžou volit všichni. A můžeme další co věc, postupně se vám to odemyká další a další věci, ale teďka můžeme ještě ovlivnit ozbrojené síly, můžeme buď to být pacifistický stát, vlastně zrušit veškeré vojenské budovy a snížit nebezpečí, nebo nárůst nebezpečí rebelů 85% a tak dále, tak dále. Vojáci nevyžadují žádný vzdělání a v případě vojenských konfliktů každá kasárna dá jednu četu asi, myslím, že nebo skupinu prostě milice. A tady jsou profesionální vojáci. Dáme normálně. Necháme to takhle bejt, ono se to hodí. Takže je to platné do roku 1923. A successful and exceedingly legitimate businessman wants us to be friends. Jo, vy se tohle všechno naučíte v tutoriálu. Ten tutoriál byl přístupný už v betě, která byla od začátku. Nebo minimálně 3 měsíce už nebo 4 měsíce. Tam vám to všechno docela jako hezky vysvětlí všechno a provedou vás veškerýma těma záložkama. Ten tutoriál je fakt dobrý. Na to, že toho tady je dost, tak je to dobrý, ale vzhledem k tomu, že jsem to hrál asi před 2 měsícema, tak úplně to není ideální. Tak, tohle je další typ, který vám bude dávat úkoly, návrhy, bude s váma obchodovat takové věci. Máme mít 4 plantáže na cukrovou třtinu, takže to přijmeme. Já si to zapauzuju, protože by mě zajímalo, co tady všechno je. Teď už jsme trošku jako modernější, už tady máme ty silnice lepší, už nejsme úplně v té šílený koloniální éře. Tady je plantáž jedna, to je na cukr. Tady máme co tohle z toho. Autobusy. Parkoviště, wow. Jsou baráky normální, tady máme ranč na kozy. Tohle z toho je destilérka. 666, vítej, díky za follow. Tohle z toho je přepraviště. A Ephoria. Vítej, díky za follow. Ambasáda, tady máme osu, spojence. Knihovna, bydlení, kostel. Náš krásný palác, který si mimochodem můžete upravit podle svých představ. Všechno ty parky tady, fontánky, i barvu a... Počkej, já měl heliport, a to dává smysl. V roce 1913 ještě helikoptéry nebyly. Tady máme, co ještě tady máme? Normální dům, OK. Já jsem říkal, že těch budov tady je strašný kvantum. To se mi líbí, že fakt je tady opravdu hodně budov a můžete to různě... vypadá to prostě líp, než když máte 10 budov, které se furt dokola střídají a to město vypadá strašně uniformně. To vypadá... wow. Spousta. Fabrika na doutníky. Tam budou chtěl jsem říct kubánky, ale budou tam tropikánky, které tam budou mezi stehnama balit ty doutníky macatý. Ocelová fabrika, textilérie, ok. Plantáže, dobrá, jdeme na to. Plantáže, jídlo, plantáže, vybereme si cukr. Ten můžeme pěstovat kde? Všude, výborně. Takže tady podél to uděláme. Necháme tady místečko, tam se dá... Tam se pak dají stavět nějaký budovy u toho. Takže... To propojíme. To mě tady se nelíbí, to jezírko. To jezírko se mi tam nelíbí. Možná to pustíme, tu hru. Na chvilku. Něco pro Fidela? To teda. To můžeme postavit i tady. Tady je výtěžnost, nebo efektivita 80... 4, 85, 87, a nebo to můžeme postavit taky takhle, že? 86, 88, 89, mám 90. Ale to je zajímavý, tady sice, jo, čím je to samozřejmě zelenější, tím lepší je efektivita, ale jak se posouvám, tak i když mám méně políček, tak mám větší efektivitu, protože ty políčka, které tam zůstávají, jsou lepší. Takže to necháme asi tady. Tam pak postavíme nějaký další budovy na tom. A tady postavíme cestu, to jsou 3 a ještě potřebujeme jednu plant... A to byla na kukuřici. Jep,
Když se to dostaví, vy můžete změnit to, co se tam pěstuje, ale to trvá strašně dlouho. Na tohle vždycky zapomínám tady. Jo, já to musím nechat to, já to musím nechat běžet chvilku, ať tam zmizí. 78, 89. Tak, tady to postavíme. Tak a... Plantáž, ne. Fuck, sugar. Cukříku, pojď, tady budeš cukříku 100%. Noise. Přepni na sugar, hele, já vím, no. Acer? Kdy? Kde jsi vzal ten sap? Jsem něco pro švih? Nebo ty jsi měl sap už předtím? Neměl, teď máš sap. Proč mi to neupozornilo? Stream Elements nějak. Mám zaplý, ale stream, teďka to, možná z toho Stream Elements, z těch všech followerů bylo tak zblbý, že zapomnělo na suby, ale mám a moc děkuju za suba. Moc děkuju. To nefunguje, ale je to zaplý. Followy fungujou, suby měly fungovat, asi je to zpoždění. Asi je to zpoždění. To víš, to musí oprášit to Stream Elements. Ale jo, děkuju moc. Watchtower. All along the Watchtower. Winton Marlborough. Good day to you, President. I wonder if I can help you a little problem. Blah. Dostaneme blueprint na policejní stanici. Cool. Takže potřebujeme třikrát Watchtower. A na to nemám blueprint, ale to musím koupit. Tam ne, tam necháme cestu. Hele, mohla by ta hra běžet taky třeba, že? Ano, postavím destilérku ještě jednu. Nechte mě chvilku hrát, děkuju vám. Pánové, rádci a poradci. Já mám další. Asi chudák nestíhá, není na to zvyklý, na to není, no. Zamrzli mu CD-romy, tomu zamrzli i floppy disky. Tak, Sugar. My na to nemáme lidi, to je spíš ten problém. Tak. Unemployed. Máme na to lidi. Uneducated. Spousta lidí. Homeless. Poor. Potřebujeme bunkhouse. Bunkhouse. Jo, vidíte to, tady je přesně místečko pro bunkhousy. Tak, noise. Zrychlíme. Výzkum. 300, můžem něco, ale jo, tady toho přibývá prostě, tady jsou kvanta věcí. Obchodovat můžeme, s Mexikem. Hoj, s osou. Se spojencema. Dobrá. Mraky věc. Nabídky. Ježiš, co to bylo? On vám dává nabídky a... Jo, ale to jsou ze švýcarského konta ty prachy. Vy si tady můžete převádět peníze, to znamená... Dollars, exchange. To zaplatím 2500 mých peněz, ne? A budu mít 2000 švýcarských, nebo naopak? Naopak by to bylo blbý, budu mít víc těch, méně těch švýcarských. Koprc, vítej, díky za follow. No, ale sub nejde, ty bláho. What the hell? Zrada, Acer. A přitom minule šel, Jaskýr mi tam dal, nevím, Stream Elements, ale tak nevyzkoušíme. S dolar, Swiss. OK, počkej, tak dostanu, ještě nemůžu, nevím, necháme to zatím bejt, ono nám to pak všechno řekne.
blueprint, policejní stanice, postav policejní stanici a postav vězení. Takže máme policejní stanici